se chování veřejnosti nebo jistě veřejnosti na sjezdovkách týká, myslím si, že je to asi tak stejně jako na silnicích. Najdou se nezodpovědní jedinci, kteří skutečně poletějí z toho kopce, aniž by měli představu, co s těma lyžima udají, stejně jako se najdou ti, kteří jako dbají na to, aby ta bezpečnost byla zachovaná. Většina problémů tady není způsobená ani opilými Poláky, ani neschopnými lyžaři z Holandska, o čemž prostě to je taky jako zažitý stereotyp, že tyhle ty lidi tomu všemu vadí. Ale je to daný jenom tím, že šéfové ski areálu, nebo spíš majitelé než šéfové, jsou chamtiví. Úplně velmi jednoduše znamená to, že prostě vyvezou na tu jednu sjezdovku víc lidí, než kolik ta sjezdovka snese. V Harachově byli